Hola. Takže, doma bylo dobře, ale jsem si potom večer stoupil na váhu a zjistil jsem, že mám 89,5 kilo. Tak jsem se málem po. Dneska ráno jsem ale stoupil na váhu a hypijajou. 84,2. Všechno je možné. Stick to your diet, work hard. Yeah, and never give up, keep going. Hi, Steve. Prostě tak nějak, no. Furt něco. Opatrujte se, děcka. Uvidíme se brzo. Všechno je možné. Hola.